Ja. Yeah.
Takže potom to nás to
Check the
telefon. Přestaň.
si to samová, já mám do toho. Vyklid mi to. Hraně, veď?
Thank you.
Thank you.
druhá fotka. Proč ne třeba Tatra, čet tam je
Protože si uvědomili, že jsme na mistrovství České republiky.
vrátitelé republiky a ti, co zvítězí, dostávají titul mistra České republiky. Není nikdo víc než mistr. Takže jsem v úterý odpoledne nebo večer do rána na vyhrnilá sestava s vankrý, který tady je schopen postavit sekce, mlíko, zapnout brány, zajistit parkování pro vás pro diváky, zajistit komerční zónu, napisat terén, tak abyste nešlapali někde tam, kde nemáte, zhodnotit situaci a přátelé to všechno patří k celému cirkusu, který se jmenuje Mistrovství České republiky Trh Fialu a vše.
Thank you.
Jo. Takže sem, a tady potom mám to vidět. Tady když to takhle máme sami, tak teď potom můžu vidět. Tady vidíme jen pár klášků. Ale my ti zahá!
Ale to je čas, prosím.